60 obyvatel Smetanovy ulice ve Žďáře podepsalo petici za snížení hluku. Vystavení hluku přitom znamená nejen riziko trvalého poškození sluchu, ale i další zdravotní potíže, fyzické i psychické. Celková únava, neuróza, žaludeční potíže, zvýšený krevní tlak, bušení srdce, nespavost a podobně. Kolik zprávy? Radiožurnál. Každý den s vámi. Už 25 let. Blame the world, so you screwed up, but you're gonna be okay. Ještě, že jeden pryč. Jedeme na ně. Dáme si pauzu. Se na ně podívat. Thank you.
Jacku, něco se děje. We'll be right back.
se na ní. Užovka. Tak tady jsme asi skončili, Jacku. Tam. Děkuji, mám kapříka. Je několikrát větší než ty. Pojď se na to podívat. Thank you.
Jseš taky utahanej, víc? Půjdem na kutě. Tak teď, když jsme konečně našli klid, tak vodou začala proudit láska. A ta potřebuje taky klid. Tak jdeme domů.